Takže zdarec lidi, já vás tady vítám u svého dalšího videjka. A tentokrát to bude trošku z lehčí kategorie. Bude to video s Walker Bulldogem, což je nový sedmičkový lajtko, který byl předaný teďka Američanům v peči 9-3. A uvidíte, že je to asi podle mýho názoru úplně nejlepší ze všech těch lajtanků, který byly přidaný. Je to neskutečně silný tak na svůj týr, když je, se třeba porovná s T71, tak T71 prostě ač předtím byla jeden z nejlepších lajtek, tak teďka ve srovnání s tím Bulldogem docela hodně zaostává. Je to teda na mapě Runeberg v modu střetnutí, přičemž matchmaking mě docela svědčí. Vidíte, že jsou jenom dvě devítky a dost osmiček, nějaký sedmičky a teda čtyři housky. Ale to, že je málo těch top týrů, tak je super pro ten tank, protože vy dost častokrát jste s nimi v desítkách a jakmile máte proti sobě třeba ty osmičky, tak tam už nemusíte taky řešit penetraci, protože tenhle ten tank má APCRka teda jako standardní munici s PNS 175 a jako prémiovou munici má heaty, který mají jenom 210 PNS, což není za stolik vzhledem k tomu, že to je heat. A prostě ty openzařovanější tanky, jako například E-stovky nebo mauzové, vám dají hodně velký problém. Já jsem se tady hnedka najel do téhle vesničky a tady do toho křoví, který je podle mého názoru strašně, strašně silný a je to hodně dobrá pozice, ale nefunguje vždycky. Vlastně tohle křoví je hlavně dobrý na to, abyste si spotli tyhle ty tanky, ale pokud tam takhle nikdo nekempí, jako to bylo zrovna tuhle hru, tak se na nic dělá. Tady se objevil ten Jagdpanther 2 a já jsem trošku srabsky se schovala za tu naši T-37, která za mě schytala tu ránu a následně teda umřela. Sorry, kámo. A co mě docela překvapilo, bylo to, že i přesto, že já jsem určitě nesvítil, tak ten Jagdpanther tam vystřelil ještě jednou na blind. A taky mě trefil. Takže jsem hnedka na začátku hry přišel cirka nějakých 470 HP nebo kolik. Což není rozhodně dobrý start, ale na druhou stranu není nic ztracený a s tímhletím tankem, i když jste například třeba na ránu, tak dokážete udělat neskutečnou paseku, jenom si prostě musíte dávat větší pozor a hrát to víc opatrně. Já jsem se tady vrátil na tu stejnou pozici, protože jsem čekal, že za těch 30 vteřin, co se mě přebije ten autoloader, tak ten Jagdpanther už tam třeba koukat nebude. Jenom když teďka mluvím o tom autoloaderu, bych rád zmínil, docela dost lidí se na to i ptá, s kterým dílem na tomhle tom tanku jezdit. Máte na výběr v podstatě dvě, co se týče přesnosti a aim timeu, tak jsou rozdílný, co se týče pene a damage, tak jsou stejný. Jedno to dělo, jak už jsem tady říkal, tak je autoloader, druhý dělo je klasický, normální dělo, který střílí v podstatě jakoby furt. Přičemž tam asi není úplně jasný, nebo nedá se říct, která volba je přímo lepší nebo horší. Já osobně hraju s tím autoloaderem, hrál jsem dlouho s tím normálním dělem, ale teďka jsem si tam dal ten autoloader a mám pocit, nebo myslím si, že to je rozhodně zábavnější varianta. Ne vždycky je lepší, dost často se dostanete i do situací, kdy byste byli rádi, byste měli to normální dělo, když například vidíte třeba leoparda plýho, který na vás nekouká a vy nabíjíte, což je vždycky smutný. Ale na druhou stranu, když se dostanete právě k tomu leopardovi v situaci, kdy nabito máte, tak ho rozkotlíte neskutečně rychle a dokážete být prostě strašně devastující. Na rozdíl od toho, kdybyste měli to normální dělo, tak budete pižla docela dlouho. Ten rozdíl v těch dělech, co se týče nabíjení, tak tam není zas tak velký. Ten autoloader má 2 vteřiny mezi střelama, to normální dělo má asi 3,2, 3,3, záleží vždycky na tom, co tam na tom tanku přesně vozíte. Ale když se to nasčítá v čase, tak je to opravdu velký rozdíl. Na druhou stranu to regulární dělo má rozhodně větší DPMko, protože nemáte tam tu půl minutu bez toho, aniž byste nabíjeli. Takže já teda mám ten autoloader, jak jsem říkal, a teď se právě projevuje docela ta síla toho, protože ačkoliv tady jsem to trošku podcenil a střílel jsem ze třetí osoby, což jsem neměl dělat, tak i přesto jsem schopný dát dost damage v relativně krátkém čase. Tenhle ten zásobník, tak jsem měl určitě využít líp ten potenciál toho, hrozně do té M103 přinejmenším, tak jsem toho měl trefit víc. Bohužel nestalo se. Naštěstí to tu hru nějak zpětně moc neovlivní. Takže my to tady tak nějak pušujeme, tuhle tu vesničku. Ten Jagdpanther 2 už teďka umřel a zbývá tady v podstatě jenom ta M103.
a ta už to má docela spočítaný, ten už tady nemá moc šanci jak přežít. Tohle byla docela smůla v tom, že já už jsem mu mířil na tu vanu, bohužel nejlepně tam ta naše IS-3, ale nakonec to nevadilo, protože IS-3 tam ještě ukázala bok a já jsem ho byl schopný takhle probít. Takže tuhle tu vesnici jsme dobili, ale v tom městě to úplně dobře nevypadá. Tady měli tu E75, tady mají dvě osmičky a tady jede ta lehká TP4, ale to momentálně není zase tak moc moje starost, já tady vidím ještě nějakou free damage, takže si do ní taky přijedu vystřelit a taky si přijedu toho tygra zabít. A teď je otázka, co dál, protože tady kempí ta E75 a ta v podstatě zatarasuje celou tuhle tu přístupovou cestu. K tomu kempu, jak vidíte, jsou v podstatě jenom tři cesty. A tady je úplně jasný, že tady nemáme šanci se dostat. A samozřejmě možnost potom je tudy, ale já mám docela strach, co ještě tady bude tato T-54. A momentálně přemýšlím, co dál. Napadlo mě nic lepšího, než ten zásobník nabít. A což je taky docela neúplně přímá výhoda, ale občas vám to pomůže, protože díky tomu, když máte ten zásobník a nabíjíte, tak máte víc času na to přemýšlet, co dál uděláte. Když máte to normální dělo, tak pořád třeba někdy zůstáváte na stejné pozici, abyste si ještě vystřelili, ale ten zásobník díky tomu, že se nabíjí těch 30 vteřin, tak vám dává prostor na to se dost často jakoby přesunout po tom bojišti, přemýšlet, co udělám dál a tak dál. Takže v tom městě oni byli schopni zabít toho jak Panthera dvojku, ale stalo se právě to, čeho jsem se bál, a to, že ta lehká T-54 a vjela jim dozad tý KV-4 a tomu tygrovi. A bohužel zabili toho tygra a také veštěřka už to má stejně tak jako ten tygr spočítaný. Takže ačkoliv jsem teda dostal 30 vteřin na to, abych se rozmyslel, co budu dál dělat, tak jsem se moc nerozmyslel. A pořád jsem zůstal docela zbytečně na této pozici. Hledal jsem pořád, jestli budu mít ránu na tuhle tu IS-2 a tu T-29. Bohužel jsem ji tady neměl, ale naše úplně rudý VZ, který teďka tam dojelo, tak zabilo aspoň tu IS-2 a mě se teďka povedla docela šťastná rána na tu T-29, takže jsem ji zabil. Jak už jsem předtím říkal, tam přes tu E75 to bylo absolutně zabitý, takže tam vůbec nemělo smysl jezdit. A tak jsem se rozhodl, že pojedu směrem k těm našim Artinám a vezmu to do toho města jinou cestou. Mezitím jsem si tady vystřelil dvakrát do Artiny. To je další výhoda toho autoloadru. A toto, když se vám takhle objeví cíl, u kterého je jasný, že do ní budou střílet všichni kolem, jako například ta Artina nebo nějaký jiný papírový tank, tak díky tomu autoloadru vy dost často jste schopni do něj dát dvě rány, zatímco s tím normálně dělám, byste si dali jenom jednu. No a teďka ta jejich T-54 se vydala na docela takovou jakože odvážnou cestu právě směrem k těm našim houskám. Ale co asi nečekal, tak bylo to, že narazil na naši T-44. A naše T-44, tak má, já vám to tady ukážu, má 102 dváců, což je dělo, který na tomhle tanku prostě nás nikdy nevoste. To je blbost, úplná kravina, protože nabíjí asi tak stejně dlouho jako dělo z Ekila. A ještě k tomu, že tam má tohleto dělo, kdyby ho tam měl, tak dobrý, ale on z ní střílí Hčka. Tak to prosím vás taky ne, rozhodně Hčka z tohoto dělo ne. Takže, ale díky tomu, že tady byl on, tak on odlákal pozornost a já jsem byl schopný tu lehkou TP4 zabít. Tady jsem udělal malou chybu a to v tom, že už když jsem střílel tu T-54, tak jsem viděl, že tady ta T-44 jde k nám a měl jsem ještě asi 7 nebo 6 ran a ta jejich T-54 má 782 HP, takže to byla trošku taktická chyba v tom, že kdybych se to teďka nepřebil, tak už jsem ho mohl hnedka jít zabít. Bohužel jsem zmáčkal to přebíjení, takže tady jsem ještě musel trošku vodit a počkat, až ten zásobník přebije. A na druhou stranu, těch 30 vteřin není za stolik a uběhne to docela rychle, ta doba, než se ten zásobník nabije. Takže díky tomu, že tady byl ten týpek, který střelil ty Hčka, tak mě v podstatě odlákával pozornost. A to mě umožnilo tu T-44 jejich střílet takhle krásně do bloku. A zase se projevila výhoda toho autoloadru, kdy jsem byl do něj schopný dát daleko víc damage za kratší dobu. Bohužel on mě s těma hečkama nakonec tu jejich T-44 vyžral. Ale to ve výsledku nevadilo. Byl jsem teda já, tady s touhletou T-44, dvěma Artinama proti SN5, která se právě vyloupla tady a má teda docela mě nahánělo hrůzu, kolik on má ještě hápek.
a jejich hostce bezčetácký je vidět, že tady jsou spolu v četě. A teďka přijde šťastný moment, kdy on to samozřejmě nestihl doměřit a naštěstí to zakrtkoval tu ránu, tady kdy mě trefil, tak je pravděpodobně po mně. A teďka nezbývá nic jiného, než využít toho, že nás je víc než jich. A že oni mají jenom jeden normální, tak máme dva. A vzhledem tomu, že ta naše T-44 má ještě 1000 HP, mám pocit, no teď už ne, ale měla, tak jsem věděl, že ta 75 bude potřeba minimálně dvě, ne-li tři rány na to, aby ji zabila. A 75 nabíjí docela dlouho. A díky tomu, že ten bulldog, jak vidíte, tak je hrozně rychlej, tak jsem byl schopný se tý 75 takhle dostat dozad. Opět znova příklad toho, proč je dobrý mít ten autoloader. A jste schopný právě takhle ten nepřátelský tank rozsekat daleko rychleji než s tím normálním dělem. Tady například, kdybych chtěl to normální dělo, tak bych tam musel před ním nebo za ním strávit třeba o takových 50 vteřin navíc, než bych ho zabil. A to by mě třeba mohlo stát život v tom, že ta jejich artena by na mě stihla doměřit a stihla by mě trefit, když to takhle to třeba nestihla. Takže SM5 jsme zabili s pomocí mojí a s pomocí naší housky. A zbývá už jenom ta jejich bečetářská artina. A tohle to už bychom měli dát. Na druhou stranu nebylo by úplně dobrý to podcenit, protože jak jste viděli, tak ten s tou T-44 zase tolik rozumu nepobral. A teďka ta artina se spotne tady přede mnou. Kde se mi teda úplně nečeká, já jsem čekal, že bude někde tady v těchto těch místech až tady. Ale teď jsou dvě možnosti, jak tohle tu situaci zahrát. Jedna z nich je ta, jet přímo k té artině, snažit se nějakým způsobem kličkovat a prostě doufat, že mě netrefí. A druhá možnost je ta, schovat se někam do krytí a prostě ji uzobat. A já jsem si nejdřív říkal, že to risknu, ale pak jsem si uvědomil, že ta naše T-44 by to ještě mohla posrat a potom bych nechtěl být v situaci, abych se musel koukat, kdy dvě naše artiny honí jejich jednu. Takže jsem si tady zajel za ten roh a čekal jsem. Čekal jsem, co se bude dít, co ta T-44 udělá. Jestli bude kepovat, tak samozřejmě dá se to zahrát úplně nejvíc na jistotu v tom, že bych prostě mu řekl, ať kepuje. A nechal ho to dokepovat ty 3 minuty, ale 3 minuty se mi tady nechtělo trávit. A říkal jsem si, že snad se on se netrefí. No a můj plán byl teďka ten, počkat až zhasnu. A jak asi víte, tak tam je určitá prodleva mezi tím, kdy ten váš tank se rozsvítí, nebo kdy ten váš tank je na místě a kdy se rozsvítí. To znamená, já teďka, když vyjedu zpoza tohohle toho rohu, tak tam je určitá časová prodleva něco mezi, já nevím, 0,1 až 0,2 vteřiny, po které teprve ten můj tank se vykreslí, vyrendruje. A vzhledem k tomu, že jsem čekal, že on bude pořád na tom stejném místě, tak mně přišlo docela nemožný, musel by mít reflexy prostě, já nevím, reflexy Jedi, aby tohle to trefil a aby stihl takhle rychle zareagovat. Takže já jsem si tak nějak našel to místo, kde on bude. A tady právě jste viděli, že on se vykreslil až po nějaký chvilce. No a díky tomu autoloadru jsem si ho zabil. Takže nakonec docela pěkná hra. XVM ukazuje 3854 damage, ale padla tam jedna rána na blind do té T29 a padly tam asi dvě nebo tři, prošly do toho jak Pantra dvojky, když jsem si tam do něj vysypával ten zásobník. Takže ve výsledku to bylo nějakých 4000, necelých 4300, myslím. 6 kilů k tomu a konečně se mě povedlo M-ko po dlouhý době, po dlouhém snažení na tomhletom tanku. Já jsem měl docela slušný průměrný výsledky tady na tom tanku, ale to M-ko jsem za boha nemohl urvat. Ono je tady hodně, hodně vysoko posazený, protože zatím to hrajou fakt jako hodně dobrý hráči většinou. A na to M-ko potřebujete nějakých plus minus 1650, 1700 base expů, což není zas tak málo. Já už jsem k tomu byl fakt hodně blízko párkrát, bohužel se mi to předtím nepovedlo, ale teď se to konečně zadařilo. Mám pocit, že tam bylo nějakých 1780 asi base. Ale dost tím zahrát ještě větší nesmysly. Takže já doufám, že tenhle ten replay vám ukázal, že tenhle ten tank rozhodně chcete. A pokud si aspoň trošku věříte na tanky, který nemají pancíř, a jakože opravdu bulldog nemá žádný pancíř, tam co vás trefí, to projde. A pokud si věříte na takovýhle tanky, tak fakt jenom můžu doporučit, je s tím hrozně velká zábava. Já jsem si dneska ještě pořídil tu T49, tu osmičku, osmičkovýho skauta amerického s tou houfnicí. A to je spíš takovej sranda derp, není to zase tak spolehlivý tank. Ten bulldog je opravdu hodně spolehlivý a většinou vás podrží, když to potřebujete. S jakým dělem tam jezdit, říkám, je to čistě na vás, není ani horší, ani lepší alternativa. Mě víc baví ten autoloader, ale neudáte rozhodně chybu ani s tím regulárním dělem. Takže
A díky teda, že jste tohleto video sledovali a já jenom rychle zmíním něco ke streamu. A vzhledem k tomu, že ty streamy mají docela návštěvnost, což mě překvapilo, bylo vás tam skoro vždycky přes 100, což za což hrozně moc děkuju a vůbec by mě napadlo, že tam bude tolik lidí, tak jsem se rozhodl, že bychom to udělali pravidelně a nechci to dělat zase tak moc často, takže bych to viděl dvakrát do týdne a dny, které mě nejvíce dějí, tak jsou čtvrtek a neděle. Takže a vidím to na čtvrtky a neděle, a vždycky odpoledne, a kolem 5., 6. bude samozřejmě vždycky záležet přesně a na tom datu, co to bude zrovna za den. Ale takhle by to nemělo být problém, takže jestli chcete být informovaní, tak když tak lajkněte moji Facebook stránku. Ne z toho důvodu, že bych nějak hantil lajky, ale z toho důvodu, že je to první místo, kde se vždycky objeví všechny informace, jak o videích, tak o streamech. Takže to bude pro vás samozřejmě jednodušší, když budete informovaní takhle rovnou. Takže jo, to bylo asi tak všechno. Já vám děkuji za sledování tohoto videa a budu se na vás těšit a buď ve čtvrtek na streamu, anebo někdy u nějakého dalšího videa. Takže se mějte a čus.